Řeka života. Příběhy lidí, kteří se vydali k pramenům. Představovat bratry Pospíšilovi křesťanům v České republice, to je skoro nošení dříví do lesa. Každý, nebo skoro každý rozumí, že to jsou lidé, kteří věrně léta slouží Pánu Bohu, zejména zpěvem a chválou. Ale to není všechno. A tak jsem moc ráda, že dnes můžu u mikrofonu přivítat Zdeňka Pospíšila, lídra tohoto uskupení, člověka, který stál u mikrofonu a zpíval léta letoucí. Ale jak tak uslyšíte, nejenom to. Zdeněk slouží také a sloužil dlouhá léta při zvěstování evangelia nejrůznějším lidem. Zdenku, já tě moc vítám u mikrofonu. Ahoj, děkuju. Ráda bych s tebou dnes mluvila o tvém životě, protože sledovat to, jak Bůh provází člověka po jeho cestě životem, je vždycky zajímavé a často velice překvapivé. Tak to vezměme, tak říkajíc, od Adama. Kde se narodila, jaká byla tvoje rodina, ze které jsi vzešel? Tak, narodil jsem se v Karlových Varech a žiju tady celý život. Moji rodiče byli věřící a já jsem vyrůstal pod vlivem Božího slova. Bylo to pro mě přirozené a normální, ale musím říct jednu věc, že já jsem jako chlapec sledoval své rodiče, jak žijí ve víře, a že to není nějaká hloupá, naivní víra, ale že to má cosi do sebe a je to něco, co já nemám. A takové první oslovení Boží už bylo v 10 letech, kdy jsem, bylo to v sobotu, byl ve vaně, koupal jsem se a moji bratři tam hráli na kytaru a něco zpívali v obýváku a najednou já jsem pocítil, že bych měl dát svůj život Pánu Bohu. Tak to bylo takové to první zastavení. Řekl jsem to své mamince, ta potom šla se mnou do našeho pokoje, tam si klekla se mnou k posteli a modlili jsme se. Nic zvláštního jsem neprožil, ale už to byl takový moment, kdy jsem najednou cítil, že já jsem něco Pánu Bohu slíbil a už ten můj život se utvářel trošinku jinak. Ale opravdové poznání a prožití toho, že Pán Bůh existuje, tak to bylo asi někdy v 15. 16. roce. To jsem činil pokání a to jsem prožil, že Bůh mi odpustil moje hříchy, dostal jsem Boží lásku do srdce, jistotu, že Bůh existuje, že mě má rád. A to byl ten začátek toho praktického křesťanského života. Ty říkáš, prožil jsem pokání, ale mně se zdá i z rozhovoru, které jsem už natáčela, že děti z věřících rodin to vůbec nemají, co se pokání týče, jednoduché. Oni nějak všechno vědí a žijí takový ten dobrý život. Málo kdy děti z věřících rodin páchají nějaké nepřístojnosti. Tak z čeho se stykál? No, ono člověk taky ví, kde nedělal nějaké dobré věci a zvláštní je to, co já cítím, že když se člověk setká s Boží svatostí, tak tam jasně cítí, že je hříšný. I když jsem nežil takovým tím hříšným způsobem života, že bych kradl, já jsem neukradl třeba, nevzpomínám si, že bych ukradl mamince korunu z peněženky, ona mi ji dala a poslala mě na nákup a když jsem si koupil Tatranku, tak jsem řekl mami, koupil jsem si Tatranku a podobně, ano, ale tu hříšnou podstatu, ty myšlenky, v čem jsem žil, vím, že byly hříšné. A z toho, myslím, bylo to pokání, i když jsem nebyl zloděj a ještě jsem se nechodil s žádnou dívkou na to, že abych se s ní miloval a podobně, jako třeba z dnešní někteří mladí lidé už v 15, v 16 mají intimní zkušenosti a podobně. Ale prostě to člověk ví. Setkání s živým Bohem je na jednu stranu nepříjemné v tom, že já si uvědomuju, že jsem hříšný. Že jsem ztracený vlastně v tom, jaký jsem. A tady to člověka vede k tomu, že začne Pána Boha prosit za odpuštění, za to, že chce mít čisté svědomí. Ano, a to já jsem dosáhl. To mi Pán Bůh dal. Jako kdyby ta celá moje minulost, kterou jsem si já vzpomněl a kterou jsem před Bohem vnímal, jako když je smazaná. Jako když je to nový začátek, nový list do života.
A to je to úžasné. A proto já, když mluvím s lidmi, kteří nevěří v Boha, říkám, pro mě je Pán Bůh to, že máme svědomí. Kdyby jsme byli jenom hmota, tak co to je svědomí? Proč ho máme? Kdo nám ho dal? Že jo? A to lidé vycítí, že aha, asi jo, tady něco je, že to svědomí, to nám říká, že jací jsme, jak žijeme a tak dále. Ty jsi říkal, že jsi na svých rodičích viděl živou víru. V čem to bylo? Protože někdy se rodiče snaží svým dětem předat to, co považují za nejdůležitější ve svém životě, věřící lidé, tedy svou víru, ale vyznívá to klišovitě. Jakoby se to nedaří. V čem jsi viděl ty, že je víra rodičů živá? Tak já jsem to vnímal, že když jsme chodili do kostela, nebo dá se říct do sborového obecenství, tam se mluvilo Boží slovo, teď se tam modlilo, moji rodiče se taky modlívali a já jsem viděl, že to není v rozporu s tím, co říká Bible a to, jak se žije doma. A tady vnímám často to nebezpečí, že my někdy bychom tak chtěli být jako přesvatí. Ano, je to pravda, Bůh je svatý a máme být svatí, máme být dokonalí, ale nejsme. A teď já jsem si uvědomil, že moji rodiče to nepřeháněli. Ani s vírou, ale prostě nikdy nemluvili sprostě, nikdy nezlehčili Pána Boha, nepomlouvalo se u nás doma. A tak já jsem vnímal, to je takový správný život. Nebo nebyly hádky, neprali se naši, že jo? Nelítali talíře, jak to já slyším od mladých lidí, v jakém žili domácím prostředí. Takže mně to připadalo jako správný a normální život, ale viděl jsem tu nadstavbu, že ta víra pro ně něco znamená, že to něco má. Ne, že by měli svatozář kolem hlavy, tu jsem neviděl, to jsem nevnímal. Ale já jsem vnímal, vy žijete z toho, v čemu věříte a že to je takové přirozené a normální. V tom jsem to vnímal jako velice pozitivní moment. Takže jsi nikdy neměl potřebu se bouřit? Asi taky, když jsem měl pubertu, tak si vzpomínám, že někdy 7. třída byla pro mě nejhorší. Tam jsem asi i nejvíc zlobil. Ne, že bych byl gauner nebo něco takového, já jsem se ani nepral, ale třeba jsem se při hodinách na základní škole někdy jako začal bavit, něco jsem chtěl říct, tak vím, že jsem dones poznámku a učitelka mi zapsala, tatínek řekl, ještě jednou ji doneseš, tak dostaneš a tak dále. A nebo když mě někdy tatínek i dal, někdy jsme dostali za to, že jsme zlobili, tak jsem říkal, kdybys aspoň ty dostal od svých rodičů. Jo? Takže ty momenty asi se v dětech někdy objeví, ale já jsem věděl, že rodiče nejsou zlí, že se nemstí, že to bylo za něco, co jsme si asi zasloužili, nebo zasloužil jsem si tedy já. Jaké bylo to nažívání s bratry? Jak jste spolu vyrůstali? No, tak my jsme už od mládí, dá se říct, v besídce, v nedělní škole, tak jsme zpívali, účastňovali jsme se akcí, mluvili jsme básničky, anebo když byl den matek, že jo, tak k maminkám, o Vánocích, někdy o Velikonocích. A poměrně brzy jsme se zapojili do mládeže. Takže tam jsme už spolupracovali. Ale jinak jako kluci jsme se taky někdy poškorpili, zejména já s tím prostředním bratrem Jindrou. Martin ani ne, ten byl nejstarší. No ale dá se říct, že to nebylo kritické. Ale byli jsme jako kluci taky normální. Taky jsme někdy i s klukama z ulice prostě po sobě stříleli prakem a dneska jsme si říkáme, jak jsme byli hloupí tehdy, že jo. Nebo si vzpomínám, že jsme jednou bruslili na jednom rybníku sami tři, kde uprostřed nebyl led a my kolem ty díry a ten led praskal a nám to tehdy nevadilo a pak jako dospělí jsme si říkali, no, kdyby nás tam Pán Bůh nepodržel, spadli jsme pod led, tak jsme se asi utopili. Takže prostě byli jsme normální kluci. Vedli vás rodiče k muzice, nebo kde se to vzalo, že jste potom v dospělosti spolu hráli a zpívali? Ano, tak u nás se už zpívalo od raného mládí, protože si vzpomínám, že jsme ještě jako malí kluci seděli v kohoutech, jak byly takový ta houpačka a na tom byly nakreslený z obou stran ty kohouti, že jo, na tom. Tak my dva s Jindrou jsme seděli na tom sedátku vevnitř a Martin za nama, houpali jsme si a už jsme si tehdy zpívali jako děti. Opojďme všichni, zaspívejme, jo, to s maminkou. Maminka velmi hezky zpívala. A tatínek byl dirigentem ve sboru, takže u nás ta hudba, to bylo automatický. Jako jo. To z toho jsme vrůstali jako děti. A rodiče nás dali na hudební školu, každýho. Martin chodil
na harmonium, Jindra na housle, no a já jsem chtěl na klavír. Ale doma bylo harmonium, tak já jsem se vzbouřil a říkám, ne, na to já nebudu hrát, když nebude klavír, tak já nebudu chodit. Ale v 8. třídě už mi došlo, abych prostě přeci jenom něco z té hudby začal dělat. Takže já jsem chodil, nebo já jsem nechodil, chodil k nám učitel, který mě učil, byla to klavírní škola na harmonium. Takže 2 roky jsem měl tuhle tu průpravu. Měl jsi rád nějakou muziku? V jaké jste vyrůstali? V té kostelní kancionálové, nebo jste poslouchali i něco jiného? No, já se přiznám, že my jsme moc světskou muziku nepochlouchali. Že nám nepřirostla jaksi k srdci, ale samozřejmě znali jsme ty naše populární zpěváky, že jo, a ty jejich písničky, ale nespívali jsme si je. I když měli to krásné, měli krásné hlasy, že jo, ale tím, že jsme poměrně všichni brzy uvěřili, takže pak jsme zpívali křesťanské písně. Takže my jsme si ani nespívali prostě nevěřící písně, to jsme nedělali. V dnešním pořadu posloucháte životní příběh Zdeňka Pospíšila, jednoho z bratrů Pospíšilových z této legendární trojky. Skončili jsme v postupu času v tvých 15 letech, kdy jsi odevzdal život Pánu Ježíši Kristu.
Co tady bylo dál? My jsme zpívali hodně s mládeží, už sborový zpěv, a tam já jsem potom začal sám zkoušet zpívat a v 17. jsem se přihlásil do hudební školy na zpěv k panu Alojzi Ješkovi. On zpíval v Národním divadle a pak tady ve Varech působil na hudební škole a prostě vyučoval zpěv, tak jsem se přihlásil. A tehdy jsem začal zpívat spirituály a potom ještě, myslím, biblické písně. A pan Alojz Ježek říká, no já tě budu mít 2 roky a pak tě předám do Prahy. No ale asi jsem ho zklamal, protože viděl, že já nechci od těch duchovních písní nějak ustoupit, ani ty populární písně světské jsem nespíval. I když jsem jednou tady v kavárně Elite na jedné pěvecké soutěži zpíval právě spirituál, doprovázel mě skupina Metronom, on to prosadil, takže když viděli, že já tam zpívám, tam tehdy někteří zpívali Tras Lady Karneval a tyhle ty hitovky, ano, a teď já tam přišel se spirituálem, tak po mně tak koukali. A on mě chtěl do toho trochu zatáhnout, asi mu to pak bylo líto, že ne, ale já jsem opravdu nechtěl. Já jsem cítil, že já se s tou sférou těch světských populárních písní nemůžu duchovně stotožnit, jo. Že to je prostředí, které prostě není moje, není mi blízké a je mi vzdálené. A tím, že jsem miloval Ježíše Krista, Pána Boha, tak prostě já jsem nechtěl zlehčit ani tím svým životním stylem, ani zpěvem Pána Boha, ale cítil jsem a měl jsem tu potřebu lidem zvěstovat. Ty naše písně vlastně byla taková výpověď toho, co jsme prožili a prožíváme s Pánem Bohem. Tak tam to potom pokračovalo, že jsem těch 17, 18 nebo až do 19, než jsem šel na vojnu, tak jsem chodil na tu hudebku. No a pak Jindra odešel na vojnu, tak já jsem za půl roku šel za ním, aby jsme si to odbyli spolu. A v roce 69 jsme začali, myslím, zpívat, nebo v roce 68 spolu. Jenom s kytarou a s varhanama, nebo napřed s harmoniem, takový doprovod. A v roce 69, kdy jsme odjeli do Anglie, do Newcastle na setkání mládeže pro Krista z Evropy, to tehdy pro nás ještě zařídil bratr kazatel Miloš Scholz starší, tak jsme tam měli taková skupina z Čech a tam už jsme poprvé zpívali potom i na tom setkání mládeže pro Krista. To byl takový ten začátek. A z Anglie jsme si pak přivezli varhany, Vox, Jaguar a pak se jako takhle skupina jsme vznikli, no, v tom roce 69, se dá říct. Začali jste si psát i vlastní písničky? Nejvíc jsme dělali překlady. My jsme si přivezli například i zpěvník z té Anglie a tam byla třeba v rock'n'rollu písnička, kterou jsme přiložili, dali jsme jí název Ježíš je mým spasitelem, mám ho rád. Je to vyznání, že vlastně Ježíš přišel pro hříšné jako já, jako si ty. Vždyť ten svět náš tak miloval Bůh, že syn jeho byl pro nás dán. Takže vlastně bylo to takový Jan 3,16, ten nejznámější verš z Bible asi. A tak my jsme vlastně poslouchali, že to byla ta doba Elvise Presleyho, Cliff Richard a i těch našich populárních skupin, kdy to byla takový popík hezký. No tak v tom stylu jsme my i potom jeli jako v duchovním směru. Ale ne teda přehnaně. My jsme vždycky podřizovali vlastně srozumitelnost slov, nebo hudbu jsme podřizovali proto, aby nám byly rozumět texty, ta výpověď, kterou jsme chtěli říct. Mluvíme o době, kdy věřit v Krista vůbec nebylo populární a taky to vůbec nebylo jednoduché. Mnoho lidí vlastně skončí na tom, že se srovnává se svým okolím a propadne se do pocitu, že o něco přicházejí, když věří Bohu a tudíž z toho plynou různá omezení. Ty o nich dnes mluvíš s úsměvem a říkáš, že ses nechtěl do těch věcí jaksi namučit nebo se jim přizpůsobit. Ale opravdu to v těch 17, 18, 19 bylo tak jednoduché, taková volba? Nemůžu říct, jak to bylo jednoduché. Já si myslím, že jednoduché to nikdy není, že jsme ovlivněni svým okolím, ale já jsem najednou věděl, když jsem prožil Boží lásku a to Boží odpuštění, že Bůh je a že má na nás určité požadavky, že máme žít podle jeho slova. Ježíš řekl, že kdo mě miluje, ten prostě bude poslouchat mé slovo. A když člověk miluje Pána Boha, tak mu pak ani není zatěžko
žít to, co říká Pán Ježíš. Samozřejmě já jsem byl pro své okolí prostě někdy možná člověk, který vybočuje z normy, že jo. A když jsem hájil Boží pravdy, tak jsem si taky vyslechl i velice nelichotivé připomínky. A co se týkalo sexuální čistoty, že jo, tak to někteří jaksi si mě podali a řekli, no na tebe jsem zvědavý, jestli ty se vůbec oženíš a podobně, že jo. Když jsem hájil ty Boží principy, a tak tam si myslím, že ten tlak je velký, no ale Pán Bůh těm věrným prostě se odměňuje, že jo, Pán Bůh je věrný, že těm, kteří mu věří, tak zase i ta zaslíbení naplňuje, která pro nás má. A tak to bylo i v mém životě, i když to nebylo rychle, nebylo to tak jednoduchý, ale stalo se to. Pojďme ještě trošičku zpátky k těm 15 rokům. Čím jsi se vyučil, nebo co jsi studoval, kudy jsi šel profesně? Tak já jsem chtěl jít na průmyslovku elektro, na kterou šel můj bratr do Ostrova. Tehdy ještě to byl Ostrov nad Ohří, dneska už je to jenom Ostrov, protože on nad Ohří není. Ale tehdy se to takto město jmenovalo. A oni vždycky obrok otevírali školu. Takže můj bráška se dostal, Jindra, na tu školu a já jsem nemohl. No ale nechtěl jsem jít na inter do Plzně nebo někam jinam, tak jsem se šel vyučit jako elektromechanik do škodových závodů v Ostrově. No a tam jsem byl premiantem. Protože jsem měl celý 3 roky vyznamenání, dokonce psali o mě v novinách, pak dokonce mě prostě pozvali na setkání s představiteli našeho státu, s prezidentem, s předsedou vlády 30. května 1969. Takže na druhé straně to byla taková mimořádná zkušenost a musím říct jednu věc. Ta víra v Boha a setkání s Bohem bylo ještě lepší než to setkání na Pražském hradě, kde jsme, poprvé jsem to viděl v 18, že jo, ty reprezentativní místnosti prováděly nás i my, pak tam byla recepce, že jo, dostatek všeho jídla. Dokonce jsem stál vedle pana Dubčeka, předsedy vlády Colotky a Stanislav Rázil a takový tyhle ty osobnosti. Willibald Bezdíček jako ministr školství, mám jejich podpisy ještě na tom pozvání od pana prezidenta republiky. Schotí mě pozvali. Jo, byl mimořádný okamžik, ale víra v Boha, to bylo ještě něco lepšího a mnohem víc. Po vyučení jsi šel tedy na vojnu? Po vyučení jsem, protože to bylo v 18 letech a v 19 se jde na vojnu, tak já jsem šel na večerní průmku. Takže rok jsem si udělal a pak jsem přerušil na 2 roky, udělal jsem vojnu, pak jsem si ještě rok počkal a pak jsem ji dodělal a v 27, myslím, že jsem, nebo v 26 jsem maturoval. A tak jsem mám prostě elektroprůmyslovku, střední úplné odborné vzdělání. Pokračoval jsi v této odbornosti? Co jsi vlastně dělal jako civilní zaměstnání? Tak já jsem po vojenské službě nastoupil do výroby rozvaděčů u okresního stavebního podniku ve Staré Roli. Dneska se divím, jak jsem to tehdy zvládnul, protože dělali jsme od 6 ráno do 14:30 a ve 3 už jsem měl 5 hodin do 7 třikrát v týdnu 5 vyučovacích hodin. Takže dneska si říkám, jak jsem to dokázal. Ale tehdy jako mladí, tak mi to ani nepřišlo, že to bylo tak náročné. Ale potom, jak jsem udělal průmyslovku, tak jsem šel dělat projektanta do stavoprojektu v Karlových Varech. Takže to bylo v těch 27 letech asi. No. Ty jsi ženatý muž, ženu jsi přivezl z Moravy. Jak jste se setkali? No, svoji manželku jsem potkal v pěveckém sboru JAS. Ale se mnou to taky nebylo tak jednoduché, protože já jsem už i měl jednu známost předtím, ale nějak vnitřně, i když jsem chtěl, upřímně řečeno, chtěl jsem jí mít rád tu dívku, ale nějak asi Pán Bůh měl pro mě jinou cestu, takže my jsme se rozešli, pak jsme se zase po nějaké době sešli, zase jsme se rozešli, takže nebylo to tak jednoduché. Někdo by si možná řekl, no zde někdo měl jasný, že on zpíval, tak asi by to neměl mít tak složité, že jo? Ale pro mě to tak jednoduché vůbec nebylo. Já se přiznám, že já jsem toužil potom, abych měl jistotu, že jsem dostal prostě svoji dívku od Pána Boha. Ano, abych měl tu jistotu, že prostě mi Pán Bůh dává. A to prostě přišlo až s tou mojí Janou. No a moje manželka je o 11 let mladší, je z Olomouce. A já, když jsem jí tam prostě viděl, a tak prostě jsem se za to začal modlit.
říkám, že se mi i jako líbila, ale pak jsem si řekl, to nemá smysl, ona je tak mladá, mě už tehdy bylo, myslím, 27 nebo 28. Tak jsem se modlil u postela a říkám, Pane Bože, tak jí požehnej, a odevzdával jsem jí do Božích rukou a tí Pán Bůh žehná a vzdal jsem se jí vědomně. A pak jsem uslyšel hlas, to je žena pro tebe. Tak jsem tak jako, jak jsem klečel u té postele, jsem se narovnal a teď, co to bylo, jako jo. Tak takový ten byl ten začátek a teď jsem si říkal, no jo, teď to vím já, ale co ona, Pane Bože, jak to teďka má dopadnout, že jo. No ale tak jsem zvolil takový ten postup, že jsem jel za jím tatínkem do její rodiny a řekl jsem mu, co jsem prožil a jestli smím o tom s Janou promluvit. A tatínek mi to dovolil. No a tak to začalo. Tak já jsem jí to řekl, ještě dodnes jí vidím, jak sedí v autě se mnou, jak po mně tak pokukuje, když jí to říkám. Ale byly to hezký chvilky. No ale pak jí Pán Bůh dal taky jasno. Ona říká, tomu se nedalo nevěřit, říká moje žena. Ona by vám to možná řekla líp, jak to prožívala. Začali jsme spolu chodit 1. května. Byl 1. máj, byl lásky čas, taky to nám Pán Bůh dopřál. Za jak dlouho jste se pak brali? Tak chodili jsme spolu rok a čtvrt a brali jsme se 18. července 1981. Jana dokončila střední školu, no a hned potom o těch prázdninách jsme se brali a ona se potom přistěhovala na konci prázdnin za mnou do Karlových Varů. To už jste byli s bratry poměrně slavná trojka. Kam se datuje v tomto období počátek vaší spolupráce s Transworld Rádiem? Tak já se domnívám, že to už začalo v roce 69. To byly ty uvolněnější časy, rok 68-69, a myslím si, že právě potom, jak jsme byli v Anglii, tak potom to zařídil Otavo Žech, který byl v Anglii, že přijeli a natočili jsme ty první písně. My jsme byli asi jedněch z prvních, kteří prostě zpívali na TVRC z Monte Carla. Protože když jsem byl na vojně, a to jsem šel v říjnu 1970 a Jindra nastoupil 1. dubna do Bratislavy na poddůstojnickou školu 1970, tak už tam ty písně běžely. Takže jsme to museli natáčet, nevím, asi na konci roku 69, nebo jestli na jaře ještě, to už si přesně nepamatuju. Co se stalo, když se slyšel z toho vysílání, říkalo se Rádio Monte Carlo, ale bylo to Transworld Rádio, tenkrát česká redakce, kterou vedl Otakar Vožech. Jaké to je slyšet se? No, přiznám se, že bylo to takové zvláštní, jako já jsem neměl vůbec pocity, že teda jo, my hrajeme někde z TVRK a podobně, ale měl jsem takový pocit určitého vnitřního uspokojení, že znějí křesťanské písně. A tohle to mi Pán Bůh dal do srdce, takový vnitřní pokoj, vnitřní radost. Vzpomíná si, že když jsem to říkal na vojně a teď opravdu od 11:30 běželo to TVRko a měl jsem službu a říkám, tohle zpívám já, tak oni tomu nechtěli věřit, jo. Někteří vojáci, tak takový vzpomínky mám a pak řekli, fakt to jsi ty. No a já, když jsem potom zpíval na vojně v armádní soutěži uměleckých talentů, tak já jsem se dostal až do posledního celostátního kola. Zpíval jsem černošský spirituály. Zpívám Pane meč v ruce mám a nezná tu nikdo soužení mé. To mám na to takovou vzpomínku, že to jsem se dostal až do toho celostátního kola do Olomouce. To jsem ještě netušil, že mi tam vyrůstá manželka. Ale zvláštní bylo to, že tam mě smetli trochu. A pak jsem se dozvěděl od instruktora výchovně kulturné činnosti z našeho útvaru, proč jsem tam neuspěl. No právě proto, že jsem zpíval tyhle ty písně. A já vím, že náčelník hlavní politické zprávy, jeden generál major, nebudu ho tady jmenovat, tak ten řekl, jak je možné, že se Pán Bůh dostal do posledního kola. A já si vzpomínám, když jsme byli v tom Olomouci, tak jsme tam zpívali i pro sovětskou posádku. A tam já jsem říkal tomu podplukovníkovi, který to tam zajišťoval, říkám, ale já zpívám tyhle písně. On říká, nevadí, zaspívej. A tak já jsem to tam prostě rozjel. A vzpomínám si, že tam zpívala i skupina, kterou vedl katolický farář Petr Forst. Zpívali ty písně jako O Shandou a Od plavců a tyhle ty
americké hitovky, které tady zpívaly naše skupiny. A to byl člověk, který uměl 6 řečí. A vzpomínám si, jak ten jeden praporčík řekl, říká, tak chytrý chlap, 6 řečí umí a on je farář. Že nemohli pochopit někteří ty nevěřící, že prostě i takovýhle lidé prostě s takovým vzděláním a skutečně tak nadaní, že by mohli být faráři, že jo, věřící. Ale o mě to tam věděli, se mnou to šlo i v papírech, to už jsem měl i jako učeň, že jsem věřící a všechno. A přesto, že jsem nebyl nikde v ČSM a v těchto těch organizacích mládežnických, tak nakonec jsem se k tomu prezidentovi dostal. Poslali mě tam sami, vybrali mě. Ano. Tak já chci říct, že jsem se za víru nestyděl, já jsem vydával svědectví. A také se stalo na vojně, že uvěřil voják. To byla moje první zkušenost, kdy jsem posloužil někomu k víře. Já když jsem vydával svědectví, tak najednou se mě jeden voják ze Slovenska přidržel a říká taky, že tam patří do evangelické církve. Pak my jsme spolu chodili do církve bratrské. Věděli to o mně taky, ale díky Bohu nechali mě, že jsem mohl tam chodit do toho sboru. Jednou mi jeden podpraporčík řekl, svobodník Pospíšil, my si budeme muset spolu promluvit. Ale nechali mě být, nemluvili se mnou. No a on tam se mnou chodil a pak jednou přišel, já jsem měl zvá službu jako dozorčí roty a říká, já jsem poznal, že ještě nejsem úplně věřící, znovu zrozený člověk. A já mu říkám, a chtěl bys být? A on říká, ano. Tak jsme tam šli do jedné prázdné místnosti, tam jsme se zavřeli a teď jsme se tam modlili. Sedli jsme si tam na takovou palandu. A já poprvé jsem se modlil s někým, aby uvěřil. A vím, že tehdy jsem zrovna neprožíval nějaké velice vzletné duchovní období. Spíše člověk na té vojně někdy prožíval určitý zápas ve víře. A tak jsem se pomodlil a on se pak také modlil po mně a říká, a prožil jsem to tak, jako když procházím Golgatou a pak se mi najednou rozsvítilo v duši. A to je právě ono, že když člověk se narodí z Ducha Svatého, tak to prožije. Má tu zkušenost a to je to, co člověk potřebuje, aby v té víře mohl zůstat a růst dál, aby ten život byl potom naplněný a spokojený. Jinak, když tam není ta živá víra, tak je to vlastně trápení, jo? Protože mě to táhne do světa a nechci ztratit zároveň Boží přízeň, ale ono to nejde. Buď budeme milovat Boha, jemu sloužit, anebo potom patříme do toho světa, že jo? Zase tomu druhému pánovi. Ale díky Bohu, že člověk může patřit Ježíši Kristu, já jsem za to velmi šťastný. A tenhle ten vojín potom do civilu, když odešel, udělal si gymnázium, pak šel na teologickou školu a byl z něho potom evangelický farář v církvi Augsburského vyznání na Slovensku. Dodnes jsme spolu přátelé a tak to byla taková moje první zkušenost, kdy jsem mohl posloužit někomu prostě k víře, tak to byl ten spoluvoják na vojně. Never break.
Posloucháte vyprávění Zdeňka Pospíšila, člověka, kterého možná znáte spíše z jeho písní nebo z písní, které zpívá a hraje spolu se svými bratry. Zdeňku, my tady mluvíme vlastně hodně o víře, protože to je něco, co se od tvého života nedá odpárat. To se prolíná vším, čím jsi byl a co jsi dělal. Ale má to i svoji druhou stránku. Už jsme tady trošku naťukli to, že není to vždycky procházka růžovým sadem. A člověk se musí někdy i něčeho vzdát nebo něco obětovat, případně nedostane, co by rád. Chci se vlastně zeptat na takové zkoušky tvé víry. Na údobí, kdy tě Pán Bůh tříbil a připravoval pro věci budoucí. Co to bylo pro tebe v tvém životě? Myslím, že to je dobrá otázka. Děkuju ti za ní. Aby to nevypadalo, že život víry je, jak jsi to tady řekla, procházka sadem růží. Vůbec ne. A já mám ten pocit, že... Nebo ten pocit, já to vím. Koho Bůh miluje, toho přísně vychovává. A už jsem slyšel názor, já nechci, aby mě Pán Bůh tolik miloval, protože aby mě právě přísně vychovával. Ale já vždycky na to říkám, já jsem rád Pánem Bohem milován. Ano, já se nebráním i té boží výchově, protože vím, že je k prospěchu. A tak to došlo i v mém životě, když mě bylo 32 let, byl jsem 2 roky ženatý, tak jsme oba dva s manželkou prožili takové období, kdy najednou se to všechno úplně převrátilo na ruby. My jsme žili u mých rodičů po svatbě, protože já jsem měl slíbený byt. Ale vždycky byl někdo v pořadníku naléhavosti přede mnou, takže jsem ho nedostal, tam někdo někoho mlátil, ta byla rozvedená a podobně, ano. Tak já pořád jako slušní lidé pomalu neměli šanci, jo, dostat byt. No takže jsme žili u mých rodičů a 2 roky, protože manželka tehdy měla 19 let, ještě když jsme spolu začali žít, tak by bylo to přeci jenom ještě brzo, tak po 2 letech jsme si řekli, chceme mít dítě. A opravdu hned manželka otěhotněla, ale co se nestalo v prvním trimestru, najednou došlo k samovolnému nechtěnému potratu. A pak byla manželka týden na gynekologii tady v Karlovarské nemocnici, a v té době já jsem šel na vyšetření a zjistili mi, že mám asi nádor v těle, nádorové onemocnění. Lékař mi to řekl velice citlivě, opatrně, ale on už věděl, o co jde. A tak já jsem, vzpomínám si, přišel za Janou ve středu, protože tehdy se mohlo chodit do nemocnice jenom 2x v týdnu, středa a neděle. A říkám jí, Jani, já bych tě tak strašně rád potěšil, ale já budu muset do nemocnice na operaci a vypadá to, že to je nádor. A tehdy, vím, pak mi moje manželka vyprávila, že šla na pokoj a říká, zmocnila se jí strašná bolest. A začala se modlit a říká, najednou cítila, jaký Pán Bůh tu bolest vzal. A skutečně já jsem měl nádorové onemocnění, byl to zhoubný nádor. Operovali mě, pak ozařovali, rok jsem marodil, 3 roky v plném invalidním důchodu, rok v částečném a zase jsem se vrátil do normálního života. A tehdy si vzpomínám, že než jsem já odešel na tu operaci, to už se manželka vrátila domů z nemocnice, tak jsme si tak spolu probírali ten život a tehdy jsem se připravoval i na to, že bych mohl zemřít. A co se nestalo? Byla to zvláštní zkušenost. Pán Bůh mi ukázal, že kdybych zemřel, že přijdu k němu. Každému bych přál tohle zažít. Všechno mi zmizelo, co jsem žil na této zemi, ten lidský život. A zůstalo jenom to, co jsem žil pro Pána Boha, co jsem dělal. To jsem viděl, to zůstalo. A tam to ostatní zmizelo. A tam jsem si uvědomil, Pane Ježíši, ty říkáš pravdu, že ten, kdo v tebe věří, i kdyby umřel, bude žít. Že to je pravda, to, co jsi zaslíbil. Já jsem to prožil, mohu to říci. A těžko se to popisuje, protože to jsou vnitřní prožitky, které vám Pán Bůh dá a vy to cítíte, bytostně to prožijete. A proto potom, já když jsem byl už i na onkologii a ozařovali mě a bylo mi špatně, já jsem si myslel, že už mě v životě nebude chutnat jíst, protože zachránili mě, ale taky mě na jednu stranu potom poškodili. My jsme už pak nemohli mít děti, i když jsme po nich toužili. Takže i tahle zkušenost bylo takové zlomení.
Ale přiznám se, já jsem se i sám v sobě někdy ptal, nebo sám se v sobě jsem si kladl otázky, Pane Bože, proč, kde jsem zřešil, nebo něco takového. A zvláštní bylo, že mě Pán Bůh od toho odváděl, nepřemýšlej o tom. Ani mi neukázal za co, že bych byl potrestaný nebo něco. Nic takového jsem neprožil. A takže já jsem měl tam úplně v tom nejhlubším nitru pokoj. Ano, i když jsem byl na té onkologii a tak dále, takže jsem to pak mohl lépe snášet. Ale zvláštní byla jiná věc, co mě říkali lidi. Když jsem pak po té nemoci zpíval, tak lidi říkali, Zdenku, teď ty písně jinak mluvěj, než před tou nemocí. A to je právě ono, že Pán Bůh nás zlomí. A vlastně my už si o sobě nic nemyslíme. Už jako, že já jsem tady důležitý, nějaký podstatný, nějaká bytost, bez které se Pán Bůh neobejde a podobně, nebo která mu tu dělá milost. Nic takového. Ani jsem si to předtím nemyslel. Ale tady chci říct, že teprve člověk najednou cítí, že vlastně dneska jsem tady a zítra tady být nemusím. Jo? Že ten lidský život, že je darem a že právě když sloužíme Pánu Bohu, tak Pán Bůh si ty lidi, kteří možná v očích lidí mohou vypadat někdy, co mají všechno za sebou, čím si prošli, někdy možná tak jako, že by ty lidi mohli mít vůči těm lidem soucit a podobně, tak víte, najednou vidíte, že Pán Bůh vás vyzdvihne někam jinam. A že najednou člověk tady cítí, ale teď je to krásný, že patříme Bohu. A já jsem nikdy nevyčítal Pánu Bohu. Proč jsem si tím prošel. Já to přesně nevím. Ani potom nepátrám, jednou se to dozvím, ale myslím si, že za to budu Pána chválit, že on věděl, proč ta cesta byla taková pro mě tímto způsobem dobrá. Zmínil jsi, že v důsledku nemoci jste nemohli s manželkou Janou mít děti. Tohle jste vyřešili taky tak v uvozovkách, jednoduše, jak říkáš? No, tak určitě tak jednoduché to nebylo. Protože zejména moje manželka chtěla dítě. A tak já jsem spíš trpěl s ní. Ale je zvláštní, že já jsem neprožíval, bych řekl, takové zklamání z toho, nějaký zmar nebo něco podobného. Ale právě to byla ta boží nadstavba, kterou mi Pán Bůh dal, která byla právě tím, co jsem prožil, než jsem šel na tu operaci, že jako seš v boží ruce, neboj se. Pán Bůh o tobě ví, Pán Bůh o vás ví, i o mé ženě. Takže i dnes moje manželka už to prostě přijala a my se máme pořád rádi. A nezničilo to naši lásku. A to je to zvláštní, že když Pán Bůh lidi spojuje, tak jim dá, i někdy bych řekl, ty mimořádné zážitky. Právě už připravuje na to, co ještě nevíme, co nás čeká. A říká se, že problém pravou lásku posílí a nepravou oslabí. Tam se taky pozná pravá láska. A takže my se s manželkou máme rádi a jsme šťastní, že jsme spolu. Co tohleto tříbení změnilo v tvém životě a službě? Tak určitě to, že jsem chtěl víc oslavit asi Pána Boha. I když na jednu stranu je možná člověk omezen trochu, protože dneska už to nepoznám. Ale vím, že tehdy po tom ozařování, které ještě mi pak přidali nějaké dávky pod kobaltem, tak, že mě to oslabilo trochu. Ale člověk si zvykne i na takové to určité mírné fyzické oslabení. Ono se to tak trošku rozjede i psychicky, je to jako když se rozvodní řeka a pak se to zase vrátí do toho koryta. Ale musím říct, dneska vůbec už na to nevzpomínám nějak, nežiju tím, ani jsem tím nežil nějaká léta, ale zase mi Pán Bůh dával radost i z té služby, i když to bylo náročné. Kdo ví, co to je být solovým zpěvákem, tak ty, co jsou okolo, ty si můžou dovolit pokazit, ale když pokazí solista, že jo, tak je to fópa. Jo. Takže já jsem byl vždycky jaksi v tom čele, že jo, toho jako solej zpěvák a bratři se přidávali do toho tria. A ta naše služba byla víceméně postavená právě na tom zpěvu a já jsem, na to jsem se nejvíc připravoval. A potom na ta slova, která jsme zpívali, ta svědectví, ty mezi vstupy, kde jsem mluvil. Ale to už je teď o něčem jiném, než na co jsi se ptala.
Mířím k tomu, že jsi začal sloužit také jako evangelista nebo misijní pracovník. Kde je počátek této tvé služby? Tak já mám pocit, že i tou službou zpěvem už jsem vlastně tím pracovníkem byl. Že nám velmi záleželo na tom, abychom těm lidem zjistovali evangelium v písni. Neměla to být prezentace nás. Jo, my jsme nechtěli jako sebe prezentovat, ale chtěli jsme prezentovat Ježíše Krista, víru v něho a boží lásku vůči nám lidem. To byl prostě cíl náš. A my, když jsme uvěřili a byli jsme ještě kluci, tak najednou jsme cítili, že bychom chtěli celý svět přivést k Pánu Ježíši. Tu touhu jsme prostě v sobě měli. A samozřejmě, rádi bychom viděli, kdyby třeba z více lidí uvěřilo. Ale zase byly okamžiky, kdy nám lidé řekli, že jsme je strašně povzbudili. Jedna sestra ze Slovenska mi řekla, Zdenku, chci, abys věděl, tvoje písně mi zachránily život, chtěla spáchat sebevraždu. A pak řekla svým dětem, pusťte mi ještě ty písně bratou Pospíšilovcou. A říká, ty tvoje písně mi zachránily. Tak to je taková odměna, že ty písně lidem dávaly prostě naději, radost a posilovaly je ve víře. Co změnila takzvaná sametová revoluce ve vaší službě? No tak sametová revoluce, vlastně bych řekl, přišla už, kdy my jsme měli dost za sebou, řeknu těch let služby, protože my jsme skončili v roce 1999. Po 40 letech. Takže teď to vypadalo, že by se to mohlo rozjet naplno a tak dále, ale zvláštní bylo, že prostě jsme pak najednou cítili, že nám ubývají už i síly, že už ani ta tvůrčí invence není taková, jakou bychom si přáli a tak dále. Začaly se měnit poměry, začalo se tady mluvit o autorských právech, o tom, že teď nemůžete zpívat kde koho a tak dále. Předtím tyhle věci vůbec nebyly. Slyšeli jsme krásnou píseň, převzali jsme si tuto píseň od křesťanských autorů, že jo, a tak dále. A teď najednou všechno tohle ty poměry se změnily, teď psát někam, že jo, dožadovat se a tak dále. A najednou jsme cítili, že tady v tomto směru už prostě je to daleko složitější a náročnější, no a nám taky ty roky přibývaly, že jo. A tak najednou jsme to tak cítili, že po těch 40 letech to je takový, bych řekl, někdy čas boží, že jo, 40 let na poušti, 40 let tam a tam, že jo, a tak dále. A tak my jsme potom po těch 40 letech skončili. Vím, že lidé chtěli, aby jsme ještě vydali víc věcí, protože po revoluci nás Rosa požádala, že by vydala, tak vydali ty naše písně Slavný je Bůh. To bylo to CDčko, to byl ten výběr ještě těch nahraných z doby socialismu. A potom my jsme vydali ještě druhou sami, to už skládal Jindra, tak to byly ty vánoční písně. Ale myslím, že jsem neřekl jednu důležitou věc, že takovým tahounem v naší skupině byl Jindra. Nejvíc skládal jak hudbu, tak i slova. A třeba z píseň Na něj ve všem očekávej, On tě přece v péči má, tak tu složil Jindra a já jsem si ji pak v nemocnici na onkologii zpíval. Věřit pevně nepřestávej, On tě přece v péči má. A my tu píseň rádi zpíváme, Na něj ve všem očekávej. To je ta trpělivá důvěra prostě vůči Pánu Bohu. To spolehnutí se, že On o mě ví. A Pán Bůh říká, nikdy tě neopustím a nikdy se tě nezřeknu. To je úžasná věc, kterou můžeme s Bohem prožívat. Ty jsi nicméně nepracoval celý život jenom v civilním zaměstnání, nastoupil si i duchovní službu. Můžeš nás trošku vpravit do okolností, kdy to bylo a co jsi vlastně začal dělat? Potom, po té nemoci, já už jsem nešel dělat jako projektanta, ale šel jsem na rozvodné závody, to je dneska ČES, ale dřív to byly Západočeské energetické závody, tak tam jsem šel dělat do investic na transformační stanice. A tam právě už mě zastihla ta něžná revoluce. No, takže tam jsem pracoval, než přišel ten dopis v roce 94 od Oty Vožeha,
který byl teď v mezinárodních potřebách, pracoval, že všichni chtějí, abych byl kazatelem. A že sem přijede na podzim a že se chce se mnou setkat a že se domluvíme, že by mě mohl podpořit finančně jako kazatele. No a pak skutečně přijel na podzim, bylo to na konci září a já jsem jel do Prahy k bratru kazateli Miloši Šolcovi staršímu a tam jsme se setkali a já jsem tehdy tu jeho nabídku prostě odmítl, že to tak necítím. A jak jsem procházel dveřmi od těch Šolců, tak najednou mi pán Bůh vzal pokoj. A to je velice nepříjemné, tak jsem věděl, aha, udělal si chybu. Ale já jsem tuhle zkušenost předtím neměl, že jo, takže jsem pochopil až po tomhle, kdy jsem to odmít a pán Bůh mi ten pokoj vzal, takže jsem asi to měl vzít, jenomže už jsem odešel a pak mi pán Bůh ten pokoj vrátil, no a pak se naskytla jiná příležitost, bylo to přes jednoho podnikatele ze Slovenska, který kdysi taky zpíval v pěveckém sboru JAS, a ten mě potom podporoval. Takže já jsem dal výpověď na konci roku 1994 a byla dvouměsíční a od března jsem se stal misijním pracovníkem. A začal jsem chodit po školách a dělal jsem přednášky takzvaný morální kodex a bylo to na základě 10 božích přikázání. A pak jsem najednou zjistil, no jo, ale ty seš tady sám, a ty tak nějak říkáš tohleto, ale nemáš žádné krytí. Seš takový jakoby bezprizorní, bez zastřešení. No a tak jsem se pak doslechl, že tady je organizace ACET, která právě mluví o lásce, o vztazích a těchto věcech, což bylo vlastně i blízké mně. No a tak jsem se byl na to podívat, jak to Tomáš Řehák dělá, který byl ředitelem té organizace. On řekl, jo, ať to jdu dělat, byl jsem na jeho přednáškách a pak jsem začal já sám takhle pracovat a byl jsem zastřešen pod tuto organizaci a jsem dodnes u ní. Takže pořád ještě pracuji jako lektor už 22 let, nebo teď to bude vlastně 20 let, ale 22 let už to dělám. A tak děkuji pánu Bohu, že mohu chodit na školy, dělám tam přednášky o lásky, o vztazích, o rizikovém chování mládeže a oslovil jsem už přes 155 000 mladých lidí. A to mi jednou pán Bůh ukázal. Podívej se, jakou jsem ti dal už příležitost. Nemluvíme evangelium, protože náboženská činnost je na školách zakázaná, ale mluvíme v duchu těch biblických pravd, to, co je správné. A my tam máme v naší duši, v našem srdci ty struny, které když tu pravdu uslyší, tak oni se rozezní. Oni se rozezní ty struny a tak mladí to vnímají jako velice pozitivně a třeba se mi stalo, že už mi řekli, vy byste měl být náš třídní a podobně, ano, ty děti. A je to jenom proto, že já se za to i modlím a říkám, pane, otevři srdce těch mladých lidí, aby porozuměli, aby pochopili, co je ten správný život, který ty jsi pro nás připravil a který máš pro nás, pro lidi. Já když tě poslouchám a vidím tvůj úsměv, tak vím, že nějaké vybídky k ohlížení se jsou velmi předčasné, protože ty jsi člověk, který má pořád jakousi touhu sloužit a jít kupředu. Ale přece, kdyby se zkusil ohlédnout, vidíš ve svém životě takovou tu pomyslnou červenou nit božího vedení? Dávají ti při zpětném pohledu různé věci smysl a souvislosti? Tak určitě. To máš pravdu, že ty zkušenosti, které s Bohem sbíráme na cestě životem, tak to jsou ty milníky, kam se můžeme podívat a kde vidíme to boží jednání s námi. Že tam si se mě Bože dotknul, tam si mě zase připravil, tam si mi tohle udělal a tak dále. Já když jsem byl podporovaný, tak vlastně já jsem byl pořád tak nějak jako chvíli někým a pak zase to padlo a podobně, takže jsem musel žít z víry a že pán Bůh vždycky připravoval ty lidi, co mě podpořili. No a pak jsem se stal misijním pracovníkem prostě naší církve, uvolněným právě pro tuhletu službu mladým lidem na školách. A třeba už mě i prosili mladí lidé, prosím vás, nepřestaňte to dělat. Tohle to mladí lidé už nikde neuslyší, ano. Nebo jednou jsem taky, to jsem bydlel ještě v paneláku v Rybářích. Najednou o půlnoci jsem říkal, pane Bože, jak tohle to má pokračovat dál, a tak jsem tak nějak přemýšlel o té službě a najednou mi pán Bůh ukázal, když jsem ti dal už tolik lidí,
vždyť by si nikdy je neoslovil. A tak najednou mi tak ruce vyletěly nahoru k Boží chvále, prostě vzhůru, a říkám, Pane, já tě chválím. A zase nový povzbuzení. Takže i já dostávám od Pána Boha tyhle ty impulzy. Nebo když najednou vám napíše, jako jsem dostal v loni dopis od dívky, která vystudovala střední školu a říká, Pane Pospíšile, probírám se 4 roky starými e-maily. Tehdy jsem vám psala ty naše hloupoučký názory, ale pro nás tehdy nesmírně důležité. A vy jste mi tehdy odpověděl a radil, ať nespěchám s intimnostmi, se sexem a tak dále. A já jsem se držela vašich rad a mám dneska krásný vztah, tak vám chci za to moc poděkovat. A to jsou právě ty momenty, kdy zase člověk vidí, že ta práce má smysl. Že právě ty reakce těch lidí, že jim to pomohlo, ano. Nebo v bance v Karlových Varech, kde mám účet, pracovala taková černovlasá mladá slečna, měla takový skřivý oči a vždycky dobrý den, pane Pospíšile, na mě. A pak mi jednou řekla, já si vás pamatuju ještě z 9, pane Pospíšile. Jak jste nám říkal, hledejte dobyvatele. A já ho hledala. A mám dneska krásný vztah. A to je taková odměna, kdy ti mladí prostě vás zase povzbudí a Pán Bůh vám řekne, že to má smysl. Nebo mě už dneska prosí mladí lidé, abych říkal jejich zkušenosti jako varování mladým lidem. Ať si dají pozor. V Lidlu ve Varech mě zastavil chlapec a říká, dobrý den, pane Pospíšile, měl jste pravdu, co jste nám řekl při přednáškách? Já jsem začal chodit s dívkou, po měsíci jsme se spolu vyspali a bylo to tak, jak jste nám to řekl. Vztah skončil, neměli jsme vybudovanou citovou vazbu. Říkejte to všem těm mladým, aby nedopadli jako já. Dívenka taky mě poprosila, já jsem milovala kluka, jak jsem se s ním vyspala. On se pak vyspal s mojí nejlepší kamarádkou, byla jsem na něho strašně naštvaná. On přišel a omluvil se mi. A protože jsem ho milovala, tak jsem se s ním vyspala po druhé a pak mě nechal. Jako trubka jsem mu naletěla. A taky mě prosila, abych to říkal mladým lidem. Ale pak vás povzbudí to, kdy mi napsala dívka z gymnázia ze Žďáru nad Sázavou. Pane Pospíšile, já mě je 16 let, jsem ještě pana, už jsem si říkala, jestli jsem normální, že jsem ještě neměla kluka, neměla jsem sex. A říká, měla jsem už nabídky, ale vždycky pro mě byl sex něco, co je mezi dvěma, kteří se milují. Ale po dnešním dnu jsem si to urovnala v hlavě. Jsem pyšná na to, že jsem počkala a že si počkám na svého prince. Tak mi poděkovala za přednášku, že ji slyšela. A to je pro mě veliký povzbuzení, že má smysl i tuhle tu činnost dělat. A svěřil se mi taky chlapec, mladý muž, čím si prošel. A to je pro mě to nejbolestnější, kdy právě to nefunguje v rodinách, kdy je někde někdo prožil těžkou šikanu. Nebo jedna dívka mi napsala, že byla pohlavně zneužívaná otčímem od 11 let a jak se dívají na takovou dívku kluci, která má tohle za sebou. Oni potom zavřeli toho otčíma a já jsem jí odepsal a pak jsme se setkali po roce, když já tam jezdím pravidelně na tu školu, tak mluvili jsme spolu, ona je dneska křesťankou a vzal si jí kluk, který byl panic, je to věřící, dneska vystudovaný inženýr a já jsem před rokem a půl byl pozván na jejich svatbu. A já jsem jí tehdy řekl, víš, kluk, který tě bude mít opravdu rád, tak to pro něj nebude nepřekonatelná překážka. I tahle tu zkušenost, kterou máš. A skutečně nebyla to pro toho chlapce, který si ji vzal a myslím si, že jsou to krásní, šťastní mladí lidé, šťastný manželský pár. Jino, nezbývá, než dodat Zdeňku Pospíšile, milý bratře, nepřestávej mluvit a nepřestávej zpívat. Moc ti děkuju za rozhovor, děkuju za to, že jsi byl otevřený i ve velmi osobních věcech. Přeju ti Boží vedení, ochranu i požehnání do všeho, co je ještě před tebou. Děkuju a jsem rád, že jsi přijela, že jsme mohli spolu mluvit, tak kéž Pán Bůh je oslaven a požehnán. A požehnej i všem tobě v TVR. Děkujeme vám za pozornost a budeme se těšit na slyšenou zase někdy příště. Řeka života. Příběhy lidí, kteří se vydali k pramenům.